Dobrý večer všem přeji, všem příznivcům Xaver Live. Jsem strašně rád, že se zase po několika týdnech shledáváme. Kdo mě nezná, tak já se jmenuji Ondřej Prokop, jsem pražský komunální zastupitel, politik a také předseda pražského hnutí ANO. Jsem moc rád, že Xaver udělal tady na tom kanálu horkou linku. Každý čtvrtek se tady můžete potkávat s různými politiky. Já jsem se koukal na ty poslední díly, tak doporučuji, pokud jste neviděli, určitě si pustit, protože co politik, to názor. A právě ta horká linka je ideální k tomu, že se můžeme bavit společně, můžete mi pokládat otázky a já se budu snažit úplně na všechny odpovědět. Takže můžete začít psát. Já začnu dneska několika věcma. Chtěl bych na začátku se podívat na celostátní politiku a potom na tu pražskou, kde vlastně já působím několik let. Takže dneska jsem si připravil to nejzajímavější z mého pořadu Čau Praho, který můžete najít na YouTube, na mých sociálních sítích. Každé pondělí vydávám svůj pořad, kde komentuji politické dění a dneska jsem si připravil to nejzajímavější za poslední dobu. Jako první bych se chtěl podívat na našeho ministra financí Zbyňka Stanjuru, pravou ruku pana premiéra Fialy, který se tak nějak vypařuje z veřejného prostoru, moc vidět není. Tak my jsme spočítali v hnutí ANO teďka minulý týden, 28.3., jeho falešné sliby. Provozní výdaje jsou nejvyšší v dějinách. Asi si ještě pamatujete, když pětikoalice, respektive Spolu, kandidovalo do voleb, tak jedno z jejich hlavních témat bylo, že udělají vyrovnaný rozpočet. Oni tehdy manipulovali s čísly, které byly po covidu. Samozřejmě covid bylo něco naprosto mimořádného, s čím bojoval celý svět a všechny země na světě se potýkaly s deficity, ale když se podíváte na vládu hnutí ANO, když Andrej Babiš byl ministrem financí, potom později premiérem a podíváte se na ty bilance, tak hnutí ANO mělo primárně vyrovnané rozpočty. Někdy byly trošku deficitní, někdy byly dokonce plusové. No a pan Stanjura říkal, že má plán na to, jak ty finance dát zpátky dohromady, ale neudělal proto vůbec nic. Naopak máme ty deficity obrovské a přitom naši lidé se mají špatně. Jsou zdaněni, mají drahé energie a tak dále. Já bych poprosil teďka o první obrázek, protože to si řekneme, že se možná opravdu pan Stanjura bouchnul do hlavy, protože pan Stanjura tvrdil nedávno na novinkách CZ, že Češi letos zbohatnou. Tak mě by zajímalo, jestli už to cítíte, že bohatnete, že se vám daří lépe. Pan Stanjura si vůbec nerozumí té ekonomice, kdy vůbec jako nechápe, o kolik Češi poslední roky schudli, že jsme jedna z mála zemí Evropské unie, která se ještě nedostala ani před ten covid, před ty předcovidová čísla, že mzdy samozřejmě nějakým způsobem teďka rostou, ale než doženou to zdražování, tak to bude hodně, hodně dlouho trvat. Já bych poprosil další obrázek režii, jestli můžu. Tak dneska konkrétně informovali Seznam zprávy o tom, že chudoba v Česku naopak stoupá. Že až čtvrtina všech lidí, celé populace České republiky je na pokraji chudoby. Tak to by si měl asi prohlédnout pan Stanjura, který tvrdí, že Češi bohatnou. Je tomu přesně naopak. Každý se dneska musí dávat stranou, odpouštět si některé výdaje. A čtvrtina lidí je na okraji chudoby. To je realita české ekonomiky dnešního dne. Poprosím další obrázek. Oni to takhle komentují i v zahraničí. Německo komentoval nedávno na novinkách CZ. Česko je nemocný muž Evropy, píše Die Welt. Možná jste ten článek viděli, možná ne. Rozepisuje se tam o tom německý novináři, že si musí vzít varování z české ekonomiky, která vlastně se propadla do recese, která likviduje svůj průmysl. Máme tady
emisní povolenky, drahé energie a dokonce Německo nás informuje o tom, že se propadáme do recese. A ještě poprosím ten jeden obrázek, ten s tím také souvisí. Dokonce ředitel Brano společnosti informoval nedávno v rozhovoru, že Tesla chce, aby vyráběli v USA, aby odešli z České republiky, zavřeli tady továrny a začali vyrábět v USA. Proč? No, protože mají s tou českou firmou Brano dobrou zkušenost, mají rádi ty výrobky, nicméně jsou nekonkurenceschopné, protože v Americe je mnohem levnější elektřina, náklady na energie, na výrobu a prostě Tesle se nevyplatí kupovat ty součástky z České republiky. Je to naprosto neuvěřitelné. No, takže to je k panu Stanurovi. Ještě je poslední obrázek, že i koaliční partneři už se podivují, protože říkají, že přestávají věřit, že vůbec pan Stanura ví, co se děje. To řekl Stan. Stan ostře kritizoval pana Stanuru. Nedávno jako mě to pobavilo. Ta koalice se poslední dobou jenom hádá. Můžeme si připomenout třeba ještě tu kauzu, kdy na jeden den jmenoval pan neviditelný ministr Dvořák toho zmocněnce pro euro, potom to Fiala dementoval, zrušil a tak dále, a tak dále. Pan Rakušan jezdí po svých výjezdech, kde kritizuje vládu, prozrazuje státní tajemství a podobně. Já jsem tady minule hodně podrobně mluvil o té kauze kampeličky pana premiéra. To je neuvěřitelná věc. Já bych poprosil se režii o ten první screenshot, jak to vůbec celé začalo. Fialovo zapomenuté konto premiér nepřiznal téměř 1 000 000 korun. Když byste to chtěli podrobně, já jsem o tom mluvil minule asi 20 minut, tak si to puste v tom minulém díle Horké linky. Nicméně já bych to chtěl připomenout, protože to jsou přesně zprávy, které často z toho veřejného prostoru nějakým způsobem mizí nebo tam rychle zapadávají. Já právě o tom mluvím často v tom svém pořadu Čau Praho, můžete si to pustit. Já to dnesky vytahuju, takhle ty různé zajímavé články, které rychle najednou zmizí z veřejného prostoru. Představte si, kdyby zapomenuté konto měl někdo z hnutí ANO, no tak to by byly neustále další a další přerušené relace a mimořádné vysílání. No, tak premiér Fiala měl zapomenuté konto, záložnu, kde měl Fiala 1 000 000, káralo finanční úřad, Česká národní banka. Ti všichni upozorňovali, že je tam něco podezřelého. Pozadí Fialovy kampeličky byly i vazby na tajnou službu, vlivné politiky ODS. Kauza záložny miliony přes ní do Švýcarska posílal Fialův poradce. O tom jsem také podrobně mluvil minule. To je něco neuvěřitelného. Přímo oficiální poradce premiéra Fialy si posílal přes tu kampeličku miliony do Švýcarska. A nic se neděje, vážení přátelé, nic se neděje, je to neuvěřitelné. Dokonce ze záložny zmizely 1 000 000 eur na zbraně na Ukrajině. O tom všem psali a informovali česká média, nic se neděje. Já bych poprosil ještě teďka další screenshot, teďka poměrně nový, že přes právě Fialovu záložnu se vypařily úspory tisíců lidí, kteří do ní investovali 3 miliardy korun. Já bych tady přečet z toho článku jeden odstavec. Můžete si to dohledat, je to na Seznam zprávách. Kampelička sice fungovala jako jakýsi klub pro zvané, avšak sehrála zásadní roli i ve zmizení 100 milionů korun z úspor tisíců lidí. A to za přihlížení policie i České národní banky. Za člena totiž přijala kromě politiků i britskou firmu Glossin Limited. Jejíž hlavou je opakovaně odsouzený Aleš Kohoutek, někdejší člen Krejčířova gengu. Takže v té kampelice byl člověk z Krejčířova gengu a byl tam i náš premiér Fiala, který o tom mlčí, dělá jakože nic, celá vláda o tom mlčí. Je to naprosto neuvěřitelné. To, že se vypařily úspory obyčejných lidí, to je něco, o čem bychom se jako měli bavit a mělo by se to pořádně vyšetřit. Mně to připomíná trošku
Janošíka nebo Robina Hooda na ruby, že ta kamplička a ti, ten VIP klub, co tam byl, tak chudým bral a bohatým dával. Naprosto, naprosto neuvěřitelné. A napište mi schválně, jestli jste tohleto viděli třeba v České televizi, v dalších médiích, protože ono se to objeví třeba na těch seznam zprávách, ale pak to rychle zmizí, nikdo o tom neinformuje. Ještě poslední screenshot, prosím, s paní Bradáčovou k té kauze. To je teďka úplně čerstvá věc, že kauzu záložně převzala Bradáčová, její lidé jdou po zmizelých 100 milionech. Tak alespoň, že se tím zabývá státní zástupkyně Bradáčová, jsem zvědavý, jak se to vyšetří, jestli pan Rakušan jako ministr vnitra dovolí, aby se ta záložna, tato kauza premiéra Fialy pořádně prošetřila. Jako je to naprosto, naprosto neuvěřitelné. Já jsem si pro vás připravil takové krátké video, které můžete dneska už vidět na mých sociálních sítích, které právě shrnují to nejzásadnější z té vlády tříleté premiéra Fialy. Tak já bych poprosil teďka režii, jestli si to můžeme pustit, a podívejte se sami. Jak Fialova vláda utratila miliardy za zbraně, nechala Čechy schudnout a jak sebrala důchodcům peníze, zatímco její ministři pořádali večírky za stovky tisíc korun, to a další si řekneme v tomto nepříjemně pravdivém videu. Asi jste už slyšeli, jak Fiala nepřiznal, že má ulitý milion korun v pochybné kampeličce. Možná ale nevíte, že miliony tam ukrývali i další kmotři z ODS. A Fialův poradce přes ní dokonce miliony posílal do Švýcarska. A zatímco Fialova vláda postupně brala peníze všem, rodinám, učitelům, starobním i invalidním důchodcům a dalším. Jejich poradci dostávali mnoha milionové odměny, jejich ministři si užívali večírky za stovky tisíc. A kdokoliv poukázal na jejich nekalosti, ten okamžitě přišel o místo. A když už si někdo proti Fialovi a jeho vládě dovolil protestovat, pětikoalice ho označila za proruského švába a dezoláta. Rakušan dokonce zašel tak daleko, že jeho ministerstvo začalo zavádět cenzuru, aby lidé nemohli na internetu říkat, co si myslí. Přes tohle všechno má vláda odvahu tvrdit, že lídr opozice je bezpečnostní hrozba pro republiku. Je to právě pětikoalice, se kterou se tato země řítí do problémů. Naštěstí stále žijeme v demokracii. Pamatujte na to, co tato asociální vláda dělá, a choďte k volbám. Změnu může udělat i váš hlas. Jestli se vám to video líbilo, tak mám ho na všech sociálních sítích, na TikToku, na Facebooku. Budu moc rád, když ho budete šířit, protože musíme neustále informovat všechny naše spoluobčany o tom, co tato vláda dělala, dělá a co asi i dělat bude. A je potřeba opravdu jít k volbám a pokusit se to změnit, protože tohle je naprosto, naprosto nehorázné. Já chápu, že třeba někteří z vás možná třeba nemají rádi naše hnutí, ale je potřeba jít k volbám a volit proti vládě a pokusit se sestavit tady nějakou jinou koalici. Já bych teďka šel chvilku na dotazy. Já tady vidím, že toho píšete spoustu. Miroslav Půček, já už nevím, čím doma topit, tak tam do kamen házím zbyteční prachy. Pane Stanura, dělám to dobře. No, myslím, že to je velmi, velmi vtipná glosa. Je vidět, že už se opravdu máme dobře, bohatneme, že můžeme topit penězi. Neuvěřitelné, neuvěřitelné. Karel Miller, zdravím všechny posluchače i tazatele, stejně milého Ondřeje. Ondřej, méně o Pražanech, více ze sněmovny a obecné politiky, přeji z Vršovic. Za týden ve Stodole House se moc těším. Super, já bych na to zareagoval, já bych chtěl požádat nebo vyzvat, kdo z vás jste z Prahy nebo z okolí a chtěli byste se mnou promluvit z očí do očí, jak se říká, tak příští čtvrtek 17. přes příští čtvrtek, pardon, na 14 dnů, 17. 4. v 18 hodin na Hájích ve Stodole, tak budu v hospodě, můžeme si tam dát pivo a můžeme ty věci probrat. Tak, co tady máme dál? Fiala prohlásil, že vláda se utajeně rozhodla věnovat na zbraně pro Ukrajinu vyšší stovky miliard korun. Věřím, že si toho státní zástupci všimli. Ondra N. No, minulý týden a předminulý týden vláda skutečně odsouhlasila další miliardy korun na Ukrajinu, na zbraně, a vlastně neřekla ani,
co konkrétně nakupuje, ani tu konkrétní výši. A to je něco naprosto jako nehorázného, co já vůbec jako nechápu. Já se to nemůžu představit. Ve všech ostatních zemích, které také pomáhají Ukrajině, já si myslím, že je to správně, že pomáhají Ukrajině. Na tohleto mám svůj názor, že to je v pořádku, ale musí přece vláda informovat naše občany o tom, jaká je výše té pomoci a alespoň rámcově, co za to nakoupila, protože není možné to úplně kompletně utajovat. Já chápu, že některé detaily by se neměly asi prozrazovat, aby zase to nenahrávalo nepříteli Ukrajiny a tak dále, ale když se neprozradí vůbec nic, tak to akorát nahrává konspiračním teoriím a všem těmhletem lidem, kteří třeba potom zase vymýšlí různé ty konspirace a tak dále. Konstar, Ondra, myslím, že to byly vyšší stovky milionů, začal se zajímat NKÚ, ředitel bude asi reorganizován. Přesně tak. Dobré video, co uděláte s cenami energií. No tak o tom mluví neustále kolega Karel Havlíček, on má dokonce dvakrát týdně streamy, on je neuvěřitelný a to nechápu, jak to zvládá. Ten recept prostě je potřeba rychle dostavět jádro, dokonce Karel Havlíček vymyslel, jak to ufinancovat, že by se to mohlo propojit vlastně s důchodovou reformou, že by lidé mohli si spořit na důchod, takže zafinancují vlastně výstavbu nových reaktorů. A je potřeba, aby jsme byli samostatní ve výrobě elektřiny, aby jsme ji prostě vyráběli levněji a nebyli závislí jenom na dovozu a začali hlavně přemýšlet selským rozumem a nejenom to, co nám diktuje Evropská unie a Green Deal a prostě starat se o naše lidi. Takže já věřím tomu, že pokud tady bude vláda, ve které bude Karel Havlíček, který je na tohleto největší odborník a doporučuji sledovat jeho streamy, kde o tom hodně podrobně mluví, tak věřím tomu, že se to zlepší. Vašek Stehlík, prezident, tvrdí, že jste odsouhlasili s pozdějším odchodem do důchodu. Jste pro pozdější odchod do důchodu? No, o tomhle jsem mluvil hodně v posledním díle Čau Praho, teďka v pondělí. Mi to přijde opravdu neuvěřitelné. Jo? Byla nějaká porada u pana prezidenta, kde byla Alena Schillerová, myslím, že Aleš Juchelka, Karel Havlíček, kde se diskutovala ta připravená důchodová reforma. Já si myslím, že je správně, že se o tom baví koalice, opozice napříč, jenom je škoda, že to musí mediovat pan prezident, že prostě není schopen pan premiér sám takovéhle jednání vést, že se to prostě musí vést u pana prezidenta. No a nešťastné bylo, že tam došlo k totálnímu nepochopení. A co já vím, tak Alena Schillerová se dohodla na tom, že právě je potřeba se o tom bavit do budoucna, že je potřeba hledat celostátní konsenzus napříč opozice, koalice, protože to je něco, co ovlivní Českou republiku a celý národ na mnoho desetiletí, takže je dobře se o tom bavit, ale co vím, tak se vůbec nedohodli na těch detailech, takže to potom byla dezinterpretace i pana prezidenta a médií. Velmi rychle to bylo vysvětleno a dokonce pan předseda Babiš tento týden natočil jasné video, kde říká, že my s tím prostě nesouhlasíme, že je potřeba hledat ty peníze jinde a ono se najít prostě dají. Takže určitě nesouhlasíme s tím, že někdy v 50 letech se dozvíte, v kolik a potom pojete do důchodu a že to každý bude mít jinak a že to bude zvyšovat. To je prostě něco, s čím já nesouhlasím. Viktor Hervik, zítra na YouTube kanále ODS bude premiéra videa o skvělém a jedinečném Já rusky nerozumím Vondrovi. Doufám, že tam vysvětluje svoje lhaní o dopisu na Jandejska a migračním paktu. Je maso, má snad nachystané kapesníčky na slzy. No tak já si myslím, že tohle byla hrozná ostuda, kdy pan Vondra v přímém přenose vytáhl nějaký pamflet s dezinformacemi. Tato vláda vyhlásila boj s dezinformacemi a pan Vondra sám je šíří přímém přenosu. Měl se za to dávno omluvit a myslím si, že měl možná i rezignovat z kandidátky. Je to prostě strašná ostuda. Milada Fuchsová, zodpovíte mi, proč není uzavřeno vyšetřování pražského masakru a proč neznáme motivy pachatele Kozáka? Tohle je těžká otázka. Já sám jsem byl hodně u toho blízko, protože moje kancelář vlastně na Mariánském náměstí na radnici hlavního města Prahy tak má okna přímo tím směrem vlastně k tomu nábřeží, takže já jsem tam velmi, velmi dobře viděl, co se děje a dokonce
dvě známé byly přímo v té fakultě, byly postřeleny. Takže pro mě to je hodně, hodně osobní. Navíc moje děti bydlí v Úvalech, kousek vlastně od Klanovického lesa, takže mě se to jako celou dobu hodně dotýká, tu kauzu hodně sleduju a myslím si, že není správně, že o tom pan Rakušan neinformuje a že nevíme do dneška celou pravdu a nevíme všechny informace, protože stejně jako s těmi zbraněmi na Ukrajinu, je to o tom, že pokud nemáme ty informace, národ nemá ty informace, tak se tady tvoří celá řada konspiračních teorií, celá řada dezinformací, které kolují a to prostě není dobře. Já nerozumím tomu, že takovouhle dobu po tom, co se to stalo, tak veřejnost nezná motiv pachatele, není to uzavřeno, nevíme, jestli ten zásah byl správně, jestli něco nebylo podceněno. Pan Rakušan o tom informuje a mě to strašně mrzí a já apeluju na pana Rakušana, aby začal o tom otevřeně mluvit, protože jinak tady neustále se budeme točit v kruhu, že nebude jasno, jak to celé bylo. Malej Pražák, děkuju za donate, to jsem vlastně dneska tady ještě nepoděkoval. Chtěl bych poděkovat hrozně za veškeré ty donaty, já z toho mám hroznou radost. Prosím vás, mně z toho nejde vůbec nic, já jsem tady jenom jako čestný host a ty peníze všechny jdou na provoz Xaver Live, takže pokud máte rádi televizi Xaver Live, Xavera a tohleto vysílání, tak podpořte dneska i jakoukoliv malou částkou, všechno se počítá, jde to prostě na provoz televize a moc děkuju za to, že posíláte ty sponzorované příspěvky. Má smysl volit do Evropského parlamentu? Podle mě se nic nezmění, malej Pražák. No, tak tohle je častá otázka, kterou mi pokládáte na Facebooku, na ulici, v hospodě. Mě to hrozně mrzí, protože ty volby jsou jediná možnost, jak můžeme každý něco změnit. A ty volby do Evropské unie, které budou teďka 7. a 8. června, tak budou asi nejdůležitější volby do Evropského parlamentu vůbec od té doby, co jsme v Evropské unii. Ono se může stát, že těch našich 21 europoslanců v těch asi 700 z té Evropské unie je málo a že vlastně nic nezmění, že to je zbytečné, ale on to tak opravdu není, protože ti europoslanci potom se sdružují v frakcích, my navíc můžeme spolupracovat třeba v rámci V4, a teďka se právě bude lámat chleba, jak se říká, a bude potřeba, aby se v tom europarlamentu vyměnili napříč ve všech zemích poslanci, kteří budou mít nějaký zdravý rozum, protože hrozí nám opravdu tady totální katastrofa, co se týká migrace, co se týká Green Dealu, ekonomických věcí, energie a tak dále. My jako hnutí ANO třeba nechceme přijmout euro, my jsme teďka sbírali petici, spousta z vás ji podepsala, za to moc děkuju, takže určitě je potřeba i tím volbám a prosím přesvědčujte všechny, které znáte, ať to nepocení, ať neodjedou někam na víkend na chalupu, protože určitě bude v tom červnu hezky teplo, ať prostě v pátek jdou odvolit, protože bude to strašně důležité. A věřte mi, že voliči pětikoalice prostě k těm volbám půjdou. Oni se zvednou, oni tam půjdou, protože budou zmasírováni médií a vším okolo a oni tam půjdou, takže je potřeba jít volit proti té vládě. Je to důležitější než jakékoliv demonstrace a než jakékoliv sociální sítě a podobně, protože to nezmůže dneska nic. Podívejte se, jak tam hezky sedí v těch křeslech, jak jsou tam v tom svým teplíčku, smrádečku a nevyžené nic jiného než volby, které já věřím, že jsou naprosto demokratické, takže pokud tam přijdete, můžeme tu vládu vyměnit, ve své podstatě teda ty vládní europoslance a můžeme tam dostat lidi, kteří mají zdravý rozum. Takže já doporučuji, přečtěte si programy, sledujte potom předvolební debaty a volte primárně proti této šílené vládě, proti těmto europoslanců tam dneska jsou, protože třeba Piráti, já nevím, jestli se to zaregistrovali, to dneska nemám teda připravený žádný obrázek, ale Piráti jako jedno ze svých vítězství třeba prodávají to, že se jim podařilo prosadit v europarlamentu, že se dneska neprokliknete z Google na Google mapy. Udělali to prý proto, aby trošku ohrozili ten monopol Google a vlastně pomohli jiným společnostem, které provozují mapové portály, asi třeba Seznamu a podobně. Takže dneska, pokud si vygooglujete nějakou
firmu nebo nějaký obchod, který je třeba na nějaký ulici ve vaší obci, tak už se dneska neprokliknete přímo na ty mapy, musíte to udělat zvlášť a tohle to třeba jako udělali Piráti, no to je něco jako naprosto neuvěřitelného. Za prvé je to blbost z mého pohledu a za druhý je to naprosto zbytný v době, kdy tady bojujeme s drahými energiemi, Green Dealem, migrací, tak se věnují takovýmhle věcem a samozřejmě třeba Piráti a i STAN se chtějí vzdát třeba práva veta v Evropské unii, jako další věc, která já ji považuji osobně až jako za vlastizradu, aby jsme odevzdali vlastně klíče od Evropské unie jenom státům, jako je Německo, Francie, tím velkým státům, vlastně my jsme nezmohli vůbec nic, takže buďte pozorní, koukejte se na ty programy a určitě běžte volit, jako rozhodně to má smysl. Co uděláte s cenami energií hned, ne v budoucnu? Life and share. Já jsem o tom mluvil, no my s tím neuděláme teďka vůbec nic. My z opozice můžeme pouze dávat návrhy, které jdou do ztracena, protože koalice má tu 108, oni nás neposlouchají. My se snažíme jako hnutí ANO, aspoň třeba v regionech, tam, kde jsme v koalici nebo v zastupitelstvech krajů, tak tam nějakým způsobem pomáhat. My třeba v Praze máme pražskou energetickou a máme tady pražskou plynárenskou, takže my jsme třeba s Patrikem Nacherem v zastupitelstvu navrhovali celou řadu opatření, ale také nás tady válcuje ta pětikoalice, takže teďka nezbývá než čekat na volby a snažit se volit proti té vládě. Zuzana Richterová, hezký večer všem. Chci se zeptat, pokud by ANO vyhrálo senátní volby, zda by řešilo i Českou televizi, které působí mimo rámec veřejnoprávních služeb, ale živě informuje ve prospěch fialové demolice. No já si myslím, možná vás teďka trošku zklamu, ale já bych tady mírně pochválil nového pana ředitele. Já si myslím, že se to trošku zlepšuje. Ne moc, ale trošku se to zlepšuje. Z mých zkušeností osobně, já jsem třeba měl zkušenosti tady v Praze ještě před rokem, že vždycky na zastupitelstvo přijali redaktoři České televize, natočili se mnou třeba 10 minut rozhovoru na tom zastupitelstvu, co si z opozice myslíme o tom, co tady prosazuje Pirát Hřib nebo někdo další, a pak vůbec nic neodvysílali. Dneska se to trošku zlepšilo, že většinou odvysílají třeba aspoň jednu větu, ale souhlasím s váma, že je to tristní situace, je potřeba na tom hodně zapracovat. A samozřejmě pětikoalice se dělá všechno pro to, aby tu Českou televizi si dostali na svou stranu, že jo? Projednávají teďka zvyšování koncesionářských poplatků a tak dále. Je to složitá situace, netýká se to jenom České televize, ale i Českého rozhlasu. Tam jsou ty problémy podobné. Já jsem nedávno posílal na Český rozhlas dokonce stížnost a tady pražské hnutí ANO, protože absolutně nás ignorují do rozhovorů regionálních stanic Českého rozhlasu. To prostě je naprosto neuvěřitelné. Tak souhlasím a budeme s tím určitě bojovat. Pokud uspějeme ve volbách a i pokud neuspějeme, tak my na to upozorňujeme. Jak jsem říkal, já jsem třeba za sebe poslal stížnost, kterou teďka musí nějakým způsobem Rada Českého rozhlasu vypořádat a jsem na to moc zvědav, jak to vypořádají. Zodpovíte, jo, to jsem už četl. Co tady máme dále? Tento rok má velký smysl, všichni musí jít volit. Naprosto souhlasím, děkuju za to, Jan Zoubek má pravdu. Konstar Karel, ať nevymýšlí kraviny, ČES prostě přestane vyplácet dividendu a veškeré peníze dá na jádro. No, tak to by bylo hezké, ale to není tak jednoduché, že jo? Protože je tam celá řada minoritních akcionářů, pojďte se dneska, už někteří z nich se aktivují proti Stanurovi Fialovi. Nelíbí se jim, co vlastně tato vláda vymýšlí s tím ČEZem a samozřejmě tito lidé mají nakoupené ty akcie nebo i ty fondy a tak dále proto, aby měli ty dividendy, ale samozřejmě je to taky jedna z cest. Je to potřeba, aby na to měla ta vláda tu odvahu. Já si myslím, že dneska právě ta vláda žádnou odvahu vůbec nemá. Jirka Maso, můj oblíbenec, dorazil. Proč by nevyužil příležitost přijít do XTV? Proč nepřesvědčíte někoho z pětikoalice, aby přišli? No, to je dobrý dotaz. Já si myslím, že by to uvítal i Xavera a všichni na té horké lince. Já bych to taky uvítal, kdyby tady si sednul na toto křeslo někdo z pětikoalice, někdo z ODS nebo z TOP 09 a podíval se tváří tvář divákům a odpovídal na jejich dotazy. Je to bizarní, že vlastně se vyhýbají konfrontaci, nechodí do rozhovoru, nevidíte je tady, takže
Takže je to tak, já s tím naprosto souhlasím. Jasně, že ne, myslím pana premiéra Fica, sleduji slovenskou politiku a moc se mi líbí jejich přístup k médiím a jiné. Jarka M., no to Slovensko, to by vydalo asi úplně na celý samostatný pořad. Tam je to také neuvěřitelná masírka médií. Dneska vlastně do těch prezidentských voleb promlouvá tady Fiala, který vlastně zrušil jednání V4 se Slovenskem, ochladil vztahy se Slováky. Já si myslím, že je to neuvěřitelné. Přijal tady lídra opozice slovenské, aby podpořila, vlomil se do těch slovenských voleb. Nevím, co se to děje, je to hrozný. Anna Machálková, máte pravdu, Zelenský si koupil v Anglii zámek krále Karla III., který ho užívá 30 let, takže aby si zelí mohl koupit zámeček, posíláme další penízky. No já bych nechtěl rozvířit tyhle ty různý konspirační teorie. Já si myslím, že Ukrajině je potřeba pomáhat, ale zase s rozumem a tak, aby to bylo transparentní, aby jsme prostě asi tady potom nedočetli, že nějaké miliony eur zmizely z kampeličky na pomoc Ukrajině a podobně. Takže tak. Eurovolby rovná se Filip Turek a Matěj Gregor, Markéta Hendrichová za 20 korun. Jak jsem říkal, přečtěte si programy, sledujte ty kandidáty a hlavně volte proti vládním kandidátům, proti vládním stranám. Já si myslím, že když se tam dostane kdokoliv, kdo má zdravý rozum, tak to bude dobře, ale určitě nepodceňujte naše kandidáty. Já doporučuji podívat se třeba i na můj pořad Čau Praho s hostem, kde jsem třeba vyspovídal Ondřeje Knotka, našeho europoslance, nebo Ondřeje Kovaříka, to můžete vidět dneska na mých sítích. Máme skvělé europoslance, kteří kandidují znovu a máme v čele Kláru Dostálovou, která byla ministryně pro místní rozvoj, dělala ty evropské fondy, zná to vlastně z té regionální politiky, přesně ví, co je potřeba v té Evropské unii prosazovat tak, aby to pasovalo na tu českou politiku, na české ministerstvo, na české kraje. Takže já budu hrozně rád, když budete sledovat tyhle ty naše debaty, dokonce příští týden, přes příští týden, budete sledovat moje sítě, já to nemám teďka přesně z hlavy, tak bude debata i v Praze s eurokandidáty a asi předsedou Andrejem Babišem, takže se podívejte na moje sítě, bude to tam inzerováno, takže určitě bych nezahazoval naše kandidáty, ale každopádně je potřeba jít k volbám a volit prostě proti pětikoalici, to je úplně jasné. Jde jen o to, aby tohle se dostalo mezi lidi, tady je nás dost, ale když vidím ty odkazy třeba na Seznam Zprávy Novinky, jsou to jen trolové nebo je tolik blbů. No, tak nevím, já se snažím ty média číst jako různě, porovnávat si je a já v tom si vždycky dělám jako vlastní názor. Mirek Foldín, pod každým vyjádřením Andreje Babiše jsou vypnuty komentáře, jen podotknu, že Senát bude vždy roztříštěný, síla by měla být ve sněmovně, že Babiše blokují, vymýšlí, že Rus cpe do voleb České republiky prachy, děs, běs. Já naprosto souhlasím, proč má pan Andrej Babiš vypnuté komentáře, nevím přesně kde, tak to se musíte ptát jeho, já nemám na svých sítích nikdy vypnuté komentáře, já se naopak snažím, pokud můžu, pokud mi to dovolí aspoň trošku čas, tak na většinu těch komentářů i odpovídat, primárně na ty kritické, jak na YouTube, tak na Facebooku, pokud mi někdo napíše e-mail, snažím se vždycky odpovědět, takže můžete se klidně obracet na mě, když budete mít jakékoliv dotazy na hnutí, ano, pokusím se odpovědět, nebo to přepošlu kolegům, aby vám odpověděl. Ale máte pravdu v tom, že vlastně dneska je to všechno jenom antibabiš. Když máte jednání sněmovny, bylo, že to jednání sněmovny, to mimořádné, které svolala vláda, což byl teda jako totální bizár, že vláda, která má 108 ve sněmovně, má tam svoji většinu, tak místo by prosazovala zákony, které jsou potřeba, protože v té frontě na projednání těch zákonů je skoro nekonečné množství a oni to nestíhají projednávat, tak místo toho zablokují jednání sněmovny, že svolí mimořádnou schůzi kvůli Andreji Babišovi a jeho uniklému e-mailu. Potom to nějak
nějakým způsobem se snažili překlopit na to, že to nebylo kvůli jeho e-mailu, ale že to bylo kvůli bezpečnostním hrozbám v České republice. To asi potom, když zjistili, že sami jsou sprostí jak dlaždičové, asi jste viděli pana Koláře, který tady nebudu opakovat ani ty slova, to tady bylo několikrát u Xavera ve spoustě streamech řečeno, co říkal pan Kolář, syn toho hradního pana Koláře, no tak asi si uvědomili, že přestřelili, že oni byli první, kdo tahá děti do politiky a podobně, no tak potom zablokovali sněmovnu na 2 dny mimořádnou schůzí a říkali, že to není u Babišovi a přitom premiér Fiala v poměrně krátkém projevu na té mimořádné schůzi řekl slovo Andrej Babiš 37krát, to je něco neuvěřitelného, takže oni mají jedinou věc, která je spojuje dneska, když se hádají, a to je antibabiš. Antibabiš, antibabiš, antibabiš. Tak, máme tady ještě něco zajímavého. Někdo z pětikoalice se tady akorát ztrapní. Dokážete si představit někoho jako Pekarovou horké lince na rozdíl od inteligentního Ondřeje Prokopa? Já vám děkuju za tu pochvalu. Já si to umím představit. Já bych si to chtěl představit. A přesně třeba paní Pekarovou nebo pana Rakušana nebo někoho, já bych tady rád viděl. Nebo třeba z pražské koalice pana primátora Svobodu. A pokud si netroufají na stream, tak jdou třeba aspoň do rozhovoru, ať jdou do rozhovoru ke Xaverovi. Já nevím, proč se tomu vyhýbají, proč se vyhýbají nepříjemným otázkám. Tady na horké lince můžete položit cokoliv a vidíte, že já se to snažím odpovídat. Ondra N. pomáhat Ukrajině snad ne, snad ale ne zbraněmi. Ptám se sám za sebe, pomohla by Ukrajina tak masivně nám, kdyby byli napadeni. Jsem si skoro jistý, že ne. No, je to těžká otázka. Já mám to názor, že prostě Ukrajině je potřeba pomáhat, hlavně teda tou humanitární cestou. Ty zbraně, samozřejmě to je velká otázka a právě je potřeba vést veřejnou diskuzi o tom, případně jaké zbraně, kde je budeme nakupovat a podobně, jestli vůbec. A mě štve, že ta vláda to tají a humanitární pomoc potřeba je. Já bych tady rád opakoval, že hnutí ANO je jedinou politickou stranou a subjektem, která Ukrajině vůbec pomohla. My jsme pomohli hned na začátku toho konfliktu před 2 lety, tak hnutí ANO darovalo 10 milionů korun. Bez jakéhokoliv rozmýšlení během prvního týdne toho konfliktu jsme věnovali. Podívejte se, schválně zahledejte, kolik věnovalo Spolu, ODS, TOP 09, STAN, Piráti. Nedali ze svých stranických peněženek ani korunu. Ani korunu. Takže my jsme pomohli a souhlasím s váma, že bychom měli pomáhat hlavně tou humanitární pomocí a měli bychom se zasadit do toho, aby konečně začaly probíhat mírová jednání a ne to eskalovat tak, že se tady budeme bavit o tom, jestli se tam mají posílat dokonce naši vojáci nebo francouzští. To je úplně neuvěřitelné. Karel Benák za 50 korun. Moc děkuju. Další velký donate. Jak mi ANO vysvětlí Ditu Charanzovou a hlavně vrchní EU cenzorku Jourovou? Největší ohrožení demokracie v EU pochází z ANO. Já bych neříkal, že největší ohrožení demokracie, ale ano, i my jsme udělali různé chyby na kandidátkách. Vy jste zapomněl třeba i na pana Teličku. Ten se z mého pohledu také nepovedl. A myslím si, že hnutí ANO se z toho letos poučilo. Když se podíváte na naší kandidátku, tak tam nenajdete žádnou neprověřenou tvář, nenajdete tam žádného takového toho líbivého lídra, kterého jsme neznali, který se nějakým způsobem objevil, jako to bylo v některých těch minulých volbách. A nenajdete tam ani paní Jourovou, ani paní Charanzovou, protože prostě jsou to dámy, které začaly prosazovat věci, které nebyly stotožněné s hnutím ANO, nebyly stotožněné se zájmy občanů České republiky. Podle mě najdete tam dneska lidi, kteří chtějí hájit zájmy občanů České republiky. Najdete tam Kláru Dostálovou, Ondřeje Knotka, Ondřeje Kovaříka, Za nás za Prahu, Jitku Urbánkovou, je tam pan Bžoch a celá řada dalších lidí. Jsou to buď to naši poslanci, nebo jsou to lidi, kteří dělali v diplomacii, a kteří jsou v hnutí ANO 10 nebo 12 let. Známe jejich názory, víme, že se na ně můžeme spolehnout a že budou hájit náš program. Takže když se podíváte na naši kandidátku, nikoho z tady zmíněných tam nenajdete. Arne Schwarz, ANO mělo okamžitě zamítnout navyšování věku odchodu do důchodu a ne, že až uvidí nějaké
pro počty lidí, co pracují fyzicky, se většinou ani důchodu nedožijí, obrovský tlak výkonnosti i psychický. Já s tím naprosto souhlasím a hnutí ANO to odmítlo. Jak jsem už tady o tom říkal, to byla dezinterpretace, možná, že můžeme říct i dezinformace, tiskovky pana prezidenta, potom některých médií. Když si podíváte na sociální sítě našeho předsedy Andreje Babiše, myslím v pondělí nebo v úterý hned natočil video, kde to jednoznačně a nekompromisně odmítl. Je to tam jasně dohledatelné, můžete si to najít, nemusíte vůbec o tom pochybovat. Praha pomáhá Ukrajině vyvěšováním jejich vlajky na posvátných budovách, Josef Zavřel. O tom se tady bavili hodně minule. Je to věc, která mě hrozně štve. Já jsem se na to koukal, dokonce jsme si s někým z vás mailovali, za to strašně moc děkuju, takže to je jakoby živá věc pro mě. No problém je, že ty budovy, na kterých to je, třeba Národní muzeum, tak vlastně oni nejsou ani pod kuratelou Prahy, takže my jako zastupitelé, natož opoziční, na to nemáme vůbec žádný vliv. Je to pod ministerstvem, zřizovatelné ministerstvo a nedá se s tím prakticky z opozice tady ze zastupitelstva vůbec nic dělat. Můj názor je, že pokud se stane něco mimořádného a chceme solidárně vyjádřit podporu jinému národu, tak ta vlajka by se měla vyvěsit na radnici třeba na jeden den, potom ji sundat. To si myslím, že je normální, běžné, ale aby někdy visela dva roky, to je něco, co já nechápu a já se s tím teda rozhodně nestotožňuju. Konstar, veškerá důchodová reforma je blábol, důchodový fond byl rozpuštěn do státního rozpočtu, od té doby je prostě součást rozpočtu a tak dále. No je to pravda, jsou to prostě tady fabulace pana Stanjury, oni vůbec si s tím nevědí rady. Podívejte se na návrh Karla Havlíčka o tom dalším pilíři spojeným s tím jádrem. Není to žádný blábol nebo nějaká fantasmagorie, tak to funguje třeba v severských zemích, je to přesně podle toho příkladu, jak už to funguje na sever od našich hranic. Když se podíváte, Norsko, Švédsko, Dánsko, tyhle ty země, tak od těch bychom se právě, co se týká sociálních věcí, měli učit. Tak to je náš názor. Já bych ještě, protože ten čas letí, tak já bych se ještě chvilku přerušil ty dotazy a ještě bych se podíval na Prahu. Jo, jestli můžeme chviličku, protože jsem se tady připravil ještě pár aktualit. Já bych poprosil zase režii, jestli máme první obrázek ohledně toho, jak tam funguje ta pětikoalice v Praze. Přijde Praha o miliardy, radní varuje před návrhem pravidel přerozdělování daní mezi státem a regiony. Vtipné na tom je, že ten radní, který předtím varuje, tak to je Zdeněk Kovářík, je to radní za ODS. To znamená, je to radní za ODS, kolega ministra financí Stanjury za ODS a premiéra Fialy za ODS. Nám tady bylo po komunálních volbách slibováno, že když v Praze vznikne koalice na takzvaném vládním půdorysu, na té pěti koalici, takže na tom Praha zbohatne, že to bude skvělé, protože primátor Svoboda přece zná osobně pana Fialu Stanjuru, bude mu zavolat, budou si to moci vysvětlit, protože pan primátor Bohuslav Svoboda ještě kumuluje funkce, kromě toho, že je primátor hlavního města Prahy, tak je ještě poslanec, takže chodí mezi svoje kolegy, mezi Stanjuru, Fialu do té poslanské sněmovny, že to jako vyříkají. No a tady jste viděli konkrétní důkaz toho, že to vůbec nefunguje, protože pan Stanjura dneska s asociací krajů vymýšlí, že by Praze sebrali další asi 2 nebo 3 miliardy ročně a vlastně Prahu dále ožebračili. Možná, že se vám to v jiných regionech zdá úsměvné, protože Praha vždycky je deklarována jako bohaté město. Ono to na to město samozřejmě je. Praha má poměrně velké příjmy, ale dneska jsou napnuté, protože tady stavíme metro D, potřebujeme dostavět konečně městský okruh a další, na to peníze nebudou. Do toho tady vymýšlí neustále se různé další projekty, jako je filharmonie, tratě tramvají a podobně, takže ty peníze budou chybět. Ale já jsem to chtěl ukázat hlavně ten příklad toho, jak nefunguje ani spolupráce mezi pěti koalicí v hlavním městě
a v tom parlamentu na té vládě. A přitom to mají, co by kamenem dohodil. Já nevím, vy co třeba nejste z Prahy, tak ale z Mariánského náměstí, z radnice hlavního města Prahy, dojdete do Strakovy akademie nebo do parlamentu pěšky. Do parlamentu je to dokonce jenom přes Karlův most, krásná procházka. A stejně to nefunguje. Je to naprosto, naprosto neuvěřitelné. Já bych poprosil další obrázek, to je dnešní aktuální zpráva, která vyšla dneska odpoledne ohledně právě toho metra D zmíněného. Metro D, to je zakázka za 100 miliard korun, to je suma, kterou si nikdo ani dokáže představit. A pod náměstkem Zdeňkem Hřibem pod Piráty se totálně zadrhla. Měla už minulý rok navázat první etapa na druhou a druhá etapa pořád není vysoutěžená. A dneska jsme ve situaci, že tu celou zakázku napadl antimonopolní úřad. Dneska vyšla článek, že antimonopolní úřad vybral znalce kvůli zakázce na metro D, je podjatý, namítají vyloučené firmy. Abych to jenom vysvětlil, že antimonopolní úřad, který tu zakázku rozvrtal, protože ona byla špatně připravena, ta soutěž byla buď to špatně zadána, nebo špatně vyhodnocena, ono to je velmi složité, takže těžko o tom polemizovat, ale každopádně velmi podivně, já jsem to tady mluvil velmi dlouze minule, že dopravní podnik pod Zdeňkem Hřibem, který je mimochodem předseda dozorčí rady dopravního podniku, je náměstek pro dopravu, to znamená, on sedí na těch dvou nejdůležitějších křeslech, které rozhodují právě o té zakázce na metro D, a on dělá, že se o to netýká, on se snaží z toho vykroutit, ale samozřejmě tu odpovědnost politickou má. Tak pod ním se stalo, že se vybrala o 2 miliardy dražší firma, než ta, co to reálně měla vyhrát. Tu začal dopravní podnik a Zdeněk Hřib vylučovat. Jsme kroutili hlavou, jsme to nechápali vůbec, protože 2 miliardy za to by bylo postaveno několik škol, opraveny asi všechny chodníky na sídlištích, tak se začala vybírat ta dražší firma. No a samozřejmě ty účastníci si to nenechali líbit, takže se odvolali k antimonopolnímu úřadu. Ten do toho hodil vidle a nedávno zkonstatoval, že to opravdu není v pořádku. Nechal zrušit ten výběr toho dražšího a teďka si nechává zpracovat posudek na to, aby mohl rozhodnout o dalším postupu v té zakázce. A antimonopolní úřad, představte si, tak si vybral znalce nějakého pana Petra Teje. To je jméno, které se vyskytuje v Klocknerovu ústavu pod ČVUT. A tenhle ten člověk dělal v Praze dva posudky na Libeňský most, které říkali, že Libeňský most není potřeba zbourat a je možné ho opravit, tehdy pod primátorem Zdeňkem Hřibem. To je náhoda, že? Takže tenhle ten Petr Tej, který za Klocknerův ústav dělal dva posudky na Libeňský most, kde říkal, že se most nemusí bourat. Všichni víme, asi čteme média, koukáme se na to, že most se aktuálně bourá, že bylo řečeno na konci minulého roku, že je neopravitelný, takže jsme ztratili jenom 10 let práce a 10 let času a peněz, tak dneska se bourá. Dneska dokonce ještě vyšla zpráva, tady nemám, ale že jenom do toho maličko strčili a celý ten most spadnul. To znamená, bylo tam i velké riziko toho, že se to celé zřítí a že bude jako velký průšvih. Takže zaplať pámu, že aspoň se to nezřítilo a že se to začalo bourat v tuto chvíli. Tak člověk, co dělal posudek na to, že to bourat se nemusí, že to bude opravit, tak dneska má dělat posudek na metro D. Já už to nechápu, co se tady v Praze děje pod Zdeňkem Hřibem, a on dělá jakože nic, že on je ten pan čistý Mirek Dušín, že ho se to netýká. Tohle to všechno se děje pod ním. Já bych poprosil ještě další obrázek. Ještě musím zmínit, jo, to je ten Libeňský most, o kterém jsem mluvil. O špatném stavu Libeňského mostu se ví 30 let, oprava přesáhne 2 miliardy korun. Před 10 lety hnutí ANO za primátorky Adriany Krnáčové, které se dneska zazlívá úplně všechno, že všechno v Praze bylo špatně, tak za Adriany Krnáčové, já jsem tady se v tom zastupitelstvu, se připravila demolice toho mostu a stavba nového. Mělo to stát asi 600 milionů korun a kdyby do toho Zdeněk Hřib, Piráti a další aktivisté nehodili vidle, tak dneska už to dávno bylo hotové o mnoho levněji. Ale poprosím další ještě screenshot. Nové Holešovice. Praha tápe v prodeji pozemků, Hřib prosazuje sporný převod za 100 miliony.
Asi jste někdy jeli metrem C, tak na metru C je zastávka Holešovice. A před asi 10 lety vznikl nápad, že tu zastávku, tu celou stanici, ten vestibul toho metra, bychom mohli jako Praha opravit společně se soukromým sektorem, s několika investory, kteří mají přímo okolo té stanice pozemky, že by tam postavili nějaký smysluplný development, nějaké kancelářské budovy, byty, nějaké obchůdky a podobně. A z toho zisku, z toho výnosu, který vlastně vydělali, tak by opravili tu stanici, protože opravit stanici metra, to je otázka několik stovek milionů korun, možná i miliard. Takže vznikl nějaký společný podnik, no a světe div se, ten společný podnik mezi dopravním podnikem a těmi soukromými investory vznikl za primátorování Zdeňka Hřiba. Když on byl u vlády, tak se založil ten společný podnik. No, pak se tady objevila kauza Dozimetr, všichni známe, v dopravním podniku. Dokonce ten pan Augustin, který byl jeden z těch hlavních obviněných, tak byl i v představenstvu toho společného podniku, takové zvláštní náhody, že? Takže ten se potom odvolal, byl z toho odejít. A pak se dlouho dělal audit na ten společný podnik, který dopadl tak nějak, že vlastně zkonstatoval, že dneska už žádné rizika nehrozí, že tím, že ten pan Augustin byl pryč, že se tam upravily nějaké firmy, teda smlouvy, takže že to může pokračovat. Zdeněk Hřib potom dál ten společný podnik tlačil jako náměstek pro dopravu, dokonce ho prosadil na dozorčí radě dopravního podniku, že to je správný postup. No a pak se něco stalo a z ničeho nic otočil a dneska říká, že ten společný podnik nechce. Takže něco, co se tady připravovalo mnoho let, bylo do toho investováno spousta milionů korun ze strany Prahy a samozřejmě ještě těch soukromých investorů, tak dneska Zdeněk Hřib říká, že už to nechce. Ale současně nepředkládá ani na radu hlavního města Prahy, aby se to zrušilo, takže vlastně strká hlavu do písku, nedělá vůbec nic a Praze ještě z toho hrozí žaloby. Tak to je fungování, prosím, Pirátů v Praze. Já neříkám, co je správně, ale říkám, že Zdeněk Hřib a primátor Svoboda by měli přezít odpovědnost a prostě říct, buď to se v tom společném podniku bude pokračovat, anebo se zruší, ale není možné přece strkat hlavu do písku a nedělat nic. Další, co se stalo od minulého vysílání ještě v Praze, tak jsou trolejbusy. To bych taky chtěl zmínit. Praha je vždycky takový experimentální místo pro různé nové technologie. Tak Zdeněk Hřib nakoupil asi nejdelší trolejbusy na světě, které mají jezdit na letiště. Je ostudou, že Praha do dneška nemá kolejové spojení s letištěm, ale to by jsme se tady bavili asi hodně dlouho o tom. První trolejbus, který nabourá sám do sebe, Pražané se smějí novému spojení na letiště, chce to o pruh více. Tak Piráti, kteří říkají, že se řídí daty, že mají na všechno ty modely chytré technologie, tak si nebyli schopni ani na mapě vyměřit, jestli se ten trolejbus vejde na křižovatku, bude tam schopen zatočit. Pustili ho do ostrého provozu, řidiči nebyli pořádně vyškoleni, no a většina těch trolejbusů skončila s nějakou poruchou, protože samozřejmě z toho byly maléry, nevešli se na silnici, ti řidiči nebyli dobře proškoleni, je z toho zase jenom ostuda. No a aby toho nebylo málo, já ještě tady chci ukázat nějaké ještě pár vtipných věcí, pak přijdu znovu k těm dotazům. Vy jste minule, jste mi tady říkali, že dobře jim tak, Pražákům. Vy, co nejste z Prahy, tak rádi si z nás děláte legraci, tak já bych vám tady ukázal něco, co vás možná v médiích minulo, a to je legendární věc cyklostupátko. Že nevíte, co to je? No tak Zdeněk Hřib a Piráti v Praze prosadili první cyklostupátko. Je to věc, o kterou se můžete opřít u křižovatky, když jste cyklista, abyste nemusel dávat nohu až dolů. Takhle to vypadá, touto článku, je tam fotka. Akorát stálo to, prosím, několik stovek tisíc korun, tato krásná věc. Ale má to jednu nevýhodu, že abyste mohli potom překonat tu silnici, tak tam vidíte to žluté tlačítko, které musíte zmáčknout a na to nedošáhnete z toho cyklostupátka. Takže buď to musíte mít nějakou tyčku nebo deštník nebo něco na tom kole, abyste si to zmáčkli, a nebo musíte z toho kola slézt. Tak takovéhle věci tady vymýšlí Piráti v Praze. Je to opravdu úsměvné a mě to trápí, protože já jsem
Pražan, já tady žiju, já tady vychovávám děti a není mi lhostejné, kam ta práce ubírá. Chápu, že vás to z Prahy asi nejste, tak se rádi u toho pobavíte a často si říkáte asi v Praze čím hůř, tím líp, ale já za to opravdu rád nejsem. Takže to je za mě dneska asi to nejpodstatnější z Prahy a já ještě se tady podívám úplně na začátek, protože já vím, že se tam psali nějaký dotazy právě z Prahy, které já jsem přeskočil, tak já se k tomu zkusím vrátit. Byl tady názor Stanislav Eschner. Váš názor na obnovení provozu tramvají na Václavském náměstí. To nebude levná investice, není to vyhazování peněz. Je to kontroverzní věc samozřejmě, protože ty tramvaje povedou přes magistrálu, která už dneska je ucpaná, protože nemáme do dneška, 35 let po revoluci, nemáme dokončený městský okruh. Ty tunely končí špuntem a potom dál nepokračují, takže spousta lidí jezdí dneska přes magistrálu, kde jsou přechody, kde je spousta křižovatek a samozřejmě ty tramvaje přesto dál tu magistrálu zpomalí. Ale i přesto já jsem podporovatel tady toho. Myslím si, že ta tramvajová trať by se měla spojit z Vodičkové ulice ze spoda ze strany vlastně od Vltavy nahoru na Vinohradsku, takže já si myslím, že to je správně a já osobně kolejovou dopravu, jakoukoliv kolejovou dopravu podporu. Já si myslím, že bychom měli dávat co nejvíc peněz do stavby tramvajových tratí a kolejové dopravy, protože to je ta nejlepší doprava v Praze. Je ekologická, je rychlá, nestojí v zácpách a je preferovaná Pražany a používají nejvíce lidí vlastně z MHD, takže myslím si, že to je potřeba. Je potřeba i automobilistům a dalším lidem, kteří třeba chodí pěšky, jezdí na kole, tak nabízet alternativy. Ale samozřejmě je potřeba k tomu investovat i do té infrastruktury pro ty motoristy. A to se neděje. To se posledních 6 let za Zdeňka Hřiba, kdy byl primátor a kdy je dneska náměstek pro dopravu, prostě neděje. Radiály, radlická radiála, městský okruh, pražský okruh, to všechno se odsouvá a to je špatně. Mělo by to jít ruku v ruce. Měli by se investovat do té kolejové dopravy a také do dopravy pro motoristy. Petr Lachnic se tady ptá, chci se zeptat, jakou by měla Praha podporovat kulturu. Stan chce stavět filharmonii a jiné drahé stavby. Má na to Praha peníze? Nejsou třeba nějaké jiné priority? No Praha na to peníze nemá. A pokud se povede panu Stanurovi změnit rozpočtové určení daní, kdy právě chce Praze sebrat další 2 miliardy ročně, tak na to Praha nikdy nebude. Jako filharmonie dneska má stát nějakých 13 miliard. Zlí jazykové říkají, že to může být 17 až 20 miliard korun. Když se vezmete, že rozpočet Prahy na investice ročně je 20 miliard. 20 miliard je v dnešním rozpočtu na investice, tak je to celý roční investiční plán Prahy je jedna filharmonie. Takže Praha na to rozhodně nebude. A pokud tady nedojde k nějaké sbírce, jako třeba kdysi dávno na Národní divadlo a neplácne se přes kapsu některý z našich velkopodnikatelů, jako je PPF, pan Křetinský a další, a nepřidají na to podnikatelé a nepřidá na to stát, tak filharmonie se podle mě v Praze bohužel nikdy stavět nebude. A říkám to bohužel, protože mně se ten nápad líbí, mně se líbí i ta lokalita, líbí se mi i ten vítězný návrh. Tady se shodnu dokonce s panem Hlaváčkem ze Stanu, že je to pěkné, že by se to Praha opravdu zasloužila, protože do Rudolfína se dneska náš velký orchestr pořádně nevejde a je to ostuda, že když Češi chtějí slyšet v plné parádě náš orchestr, tak za ním musí jezdit do zahraničí, vystupuje do zahraničí. Takže určitě Praha by si filharmonii zasloužila, ale mít na ní určitě nebude. Já tady potom vidím celou řadu nějakých dotazů na Jižní město na Prahu 11, ale vzhledem tomu, že tady ten formát u Xavera a Horkou linku sleduje celá Česká republika, myslím si, že asi nejsou úplně zvědaví na problémy Jižního města Prahy 11, kde já jsem také zastupitel, kterou teda miluju tuhletu čtvrtek. Já to vemu jenom jako velmi, velmi rychle a prosím, pokud jste z Jižního města z Prahy 11, přijďte 17.4. v 18 hodin do Stodoly na Hájích, do hospody a popovídáme se o tom u piva, aby jsme tady nezdržovali tím celý národ. Jak se řeší na Jižním městě parkování? Jak víme, koncepce Jižního města je ze 70. 80. let minulého století, takže v té době se nepočítalo s takovým množstvím aut. Já to zobecním na všechny sídliště, nebudu mít jenom v Jižním městě, i když je to největší sídliště v Praze, asi v České republice, parkování je obrovský problém. Věřím tomu, že to bude i u vás v jiných obcích. Já navrhuji
už několik měsíců na zastupitelstvo hlavního města Prahy, aby Zdeněk Hřib s primátorem vytvořili speciální fond pro rozšiřování parkovacích míst na sídlištích. Protože sídliště v Praze jsou v městských částech, které většinou nemají velké přebytky na investice a nemohou si dovolit vybudovat parkovací domy a rozšíření parkovišť. A vůbec toho veřejného prostoru často dneska jsou tam nejenom zanedbané vlastně prostory na parkování ze 70. a 80. let, ale často i chodníky. My třeba na sídlištích v Praze, nevím, jak to máte jinde v republice, tak máme často chodníky z 80. let, když to stavilo, prorostlé kořeny. Je to nepříjemné třeba pro seniory, když mají zhoršenou chůzi, tak no, to mohou zakopnout a může se stát neštěstí. Takže ono to není na tomto parkování, ale ten fond by měl sloužit na revitalizaci sídlišť, primárně na rozšíření parkování. No a představte si, pan Hřib za Piráty se mi jenom vysmál. Vysmál se mi na výboru pro dopravu, vysmál se mi na zastupitelstvu, ale my to s kolegy ze zastupitelstva z Hnutí ANO a i z SPD v Praze navrhujeme každé zastupitelstvo. Já to budu navrhovat tak dlouho, než to nakonec projde, protože s parkováním a veřejným prostorem na sídlištích se v Praze prostě musí něco udělat. Je to strašná, strašná škoda a ostuda. Tak já se přesunu zase nakonec. Jaký máte názor na zastavení letňanského letiště a jeho likvidaci, i když se jedná dnes o soukromý pozemek? Petr Saska. No já nevím, jestli to víte, my máme Letňanech dokonce starostu za Hnutí ANO, Zdeněk Kučera se jmenuje, už je tam druhé volební období. Mimochodem strašně fajn chlap, já jsem s ním dělal rozhovor mým čeloprovozostem, můžete to najít na YouTube nebo na Facebooku, můžete si to pustit, my se tam bavíme právě i o tom rozvoji. A to letiště je jedno z těch hlavních věcí a Zdeněk Kučera, Hnutí ANO v Letňanech a i v Praze je proti tomu, aby se dneska měnil územní plán v Letňanech, dokud nebude široká dohoda na infrastruktuře, na dopravě, protože by to bylo neštěstí pro místní lidi. Už dneska tam kolabuje veškerá doprava, vlastně tam tranzitují lidé z celého severu vlastně republiky, kteří jezdí do Prahy za prací a není to možné. Takže my jsme jako Hnutí ANO proti, dokonce jsme podpořili petici proti té zástavbě. Tak to je naprosto jako transparentní, jasné. Houdiny, brněnský taxikář, náhodou mě starosti Prahy zajímá, přeci jen je to pofidérní periferie Brna. Já mám hrozně rád tyhle ty forky, my tady máme v Praze zase spoustu forů na Brno, ale říkat nebudu. Já musím říct, že já mám hrozně rád všechny kouty České republiky, my s manželkou máme překvapivě, jako rodilí Pražané, rádi Brno, rádi tam jezdíme. Musím říct, že Brno šlo hrozně, hrozně nahoru a teďka jsme si to tam naposled hrozně, hrozně užili, máte tam skvělý restaurace, takže určitě si nebudu dělat z Brna legraci, ale chápu, že si děláte legraci z té Prahy, protože to, co se tady děje pod tou naší koalicí Svobody, Hřiba, to je opravdu jak kdyby to byla nějaká satira, ale ono to prostě není. Věčně zmaštěný špindíra ODS Vondra by už neměl souložit Vrecionovu Jehloupa, vůbec do politiky nepatří, oba vykrouškovat Mirek Faldín. No já bych byl rád, aby vlastně se nemusel vykrouškovávat, protože aby vůbec to spolu nikdo nevolil, protože to je neuvěřitelné, co se stalo. Přesně jak to tady říkáte hodně, hodně, hodně natvrdo, ale prostě tak to je, jako je to rodinný podnik, ta kandidátka spolu. A mělo by se o tom mluvit a mě fascinuje to, co vlastně udělali, že vyškrtali z té kandidátky všechny kandidáty, které by lidi teoreticky mohli chtít, že vyškrtli Pospíšila, Kalouska, i toho bratra Okamury a řekli, že stop skokanům. To je něco úplně neuvěřitelného. Takže když jsou populární lidi mezi jejich voliči, tak oni z té kandidátky škrtli, aby náhodou se právě nestalo, že někdo tenhle ten rodinný podnik a tuhle tu rodinnou mafii ODS jako přeskočí. Já bych byl radši, kdyby se tam ODS a spolu do toho parlamentu vůbec nedostali.
Co malý summit NATO v Praze 31.5. jste pro mír nebo poslání zbraní na Ukrajinu? Tomáš Hrdlička. Tak já doufám, že to není ten kmotr Tomáš Hrdlička z Prahy 10, že se někdo dělá jenom legraci tím jménem. Každopádně k věci, my jsme pro mír, pro mírový summit, říkal to Andrej Babiš mnohokrát. Mě strašně mrzí, jak se tady dneska prostě straší tou válkou, jak se eskaluje ten spor. Nerozumím vůbec tomu, co dělá Francie, co dělá pan Macron, co dělá náš pan prezident Petr Pavel, a není to dobře. Takže já si myslím, že by to mělo konečně skončit. Jak byste řešil v Praze nedostatek míst ve školách? Malej Pražák, děkuju za další donate, 49 korun. My to řešíme. Třeba v Praze 11, u nás na tom jižním městě, já se k tomu vrátím, vlastně problém se školkama, školama v dnešní době nemáme, protože jsme ten problém nepodcenili. My jsme třeba nepronajali většinu školek a škol soukromým institucím a soukromníkům a dostavovaly se postupně ty školky. A když se tam staví nějaká nová výstavba, tak ten developer, ten investor dostane podmínku, že pokud tam staví nějaký větší objem bytů, takže tu školku třeba musí v přízemí toho obytného domu udělat a té městské části darovat. Tak tam dneska vzniká třeba jeden obytný soubor, kde prostě vznikne nová školka, potom okolo stanice metra Opatov má vzniknout celá nová výstavba, kde se bavíme s tím investorem o tom, že tam dokonce vznikne celá nová škola. A takhle by to mělo být. Bohužel je tady spousta městských částí a věřím tomu, že i obcí mimo Prahu, kde prostě se povoluje výstavba bez ladu a skladu a pak ty místa chybí. Takže doporučuji koukat se na to, jak to děláme u nás na Praze 11. Rádám rady. Tak to vás lituji vychovat děti v Praze, mně stačí ty náckové Plzni, to asi komentovat nebudu. Takové hranaté kolo, aby jakoby fungovalo, vyžaduje obrovské úsilí a finance. To tak, už to pochop maso, jestli tady hádáte mezi sebou, chápu. Tak co tady máme dál? Prý byli v Praze Piráti proti dotaci na hokej. Podpořili byste hokej? Tohle je hodně vtipný. Pokud jste to minuli, tuto kauzu, tak já doporučuji najít si to u kolegy Patrika Nachera na Twitteru nebo na Facebook, na sociálních sítích. On tam dával zhruba takové 3-minutové video Pirátek z pražského zastupitelstva, paní Tylové a paní Lněníčkové. A to je teda opravdu zážitek. To je něco neuvěřitelného. Já jsem se k tomu nechtěl úplně vyjadřovat, protože sport není úplně ten obor, kterému se k tomu zastupitelstvu věnoval, ale pak jsem teda musel, protože paní Tylová si tam za Piráty pletla fotbal a hokej. Ona tam říkala něco o 11 mužičících na trávníku a přitom se mluvilo o hokeji. Paní Něničková tomu zadala a dodala úplně jako korunu, když říkala, že jsou to milionáři a miliardáři a proč bychom měli šampionát v Praze podporovat. Mluvila jak Milouš Jakeš v tom svém slavném proslovu, v tom legendárním. To si fakt puste, najděte se to u Patrika Nachera na sítích, to je neuvěřitelné, tomu nebudete vůbec jako věřit. A přitom ten šampionát je obrovská reklama pro Prahu, pro celou Českou republiku. Být partnerem toho šampionátu je skvělá reklama a Praze se to jako mnohonásobně vrátí. A Piráti bojovali proti tomu, aby se na šampionát přispělo. Neuvěřitelný. Jirka Maso, 20 korun, děkuju. Ondřej, máte ambice i v celostátní politice, díky. Já jsem to tady říkal minule, asi jste se nekoukal, doporučuji si schlídnout i ten můj minulý díl Horké linky. Já za tu otázku děkuju a já v tuto chvíli nemám ambice v celostátní politice. Já jsem šel do komunální politiky, protože žiju v Praze, já tu podnikám, a vybudoval jsem v Praze několik firem, kde dávám práci lidem a štve mě, jak to tady funguje s dopravou, jak to tady funguje s tím, že se nikdo nestará o naše sídliště, kde jsem vyrostl, a pořád se mi nepodařilo ty věci dát do pořádku. My jsme byli ve vládě v Praze jenom krátkou dobu, já jsem tehdy byl úplně na začátku kariéry, když tady byla Adriana Krnáčová, od té doby jsme dvě volební období v opozici a doufám, že se nám podaří to zlomit další volby, takže já bych se chtěl věnovat
komunální politice, že se věnovat Praze. My to máme v Praze rozdělené, že Patrik Nacher na tu celostátní politiku, já jsem na tu komunální, takže ne. V tuto chvíli a můžu říct v čistě svědomím, že v příštích volbách já do celostátní politiky kandidovat nechci, protože si myslím, že nejde dělat tu práci dobře, když sedíte na více židlích. Je to vidět na primátorovi Svobodovi, Bohuslavu Svobodovi, že to absolutně, absolutně nezvládá, protože dělat primátora Prahy, tím neříkám, že musím být nutně primátor, ale i dělat třeba radního v Praze a současně být poslanec je prostě nemožný. Je to šílený, dělat se to nedá. Patrik Nacher je takový náš superman, ten to sotva zvládá a to je opoziční zastupitel, opoziční poslanec. Ale dělat exekutivní funkci a k tomu ještě poslance, to prostě nejde. Takže ne, já zatím určitě ne. Třeba jednou se k tomu dostanem. Děkuji za další donate i bez dotazu. Petr Saská 20 korun. Moc díky. Co tady máme dále? Toto mě přesně vyčítal bývalý kolega Loni, volič opiátu, to není. Není dotaz. Já jsem rád, že chudníček z 80. let, rozpraskaný, kořeny prolezlý, připomíná mi dětství, jak jsem se vysekal na tříkolce. Jsem rád, že máte smysl pro humor. Jo, je to tak, ale ono tehdy to nebylo jako zvlněné a rozbité ty chodníky. Já si pamatuju, já jsem na tom sídlišti vyrost, já si ho pamatuju v 90. jako malý kluk, když jsme tam jezdili na kole a ty chodníky nebyly v takovémhle stavu. Opravdu to není legrace třeba pro ty starší lidi. Jo. Já vím, že vy to tam neznáte, ale my tam máme polikliniku Šustová, u které právě jsou tyhle ty strašné chodníky. Úplně takové zvlněné. Na tu polikliniku, když vidíte, že tam prostě jde stará babička o holi a vlastně se tam s tím potýká, tak mě je fakt jako smutno. A to je něco, co já upozorňuji roky. A proto já chci z té policie zůstat, abych konečně aspoň tohleto dotáhl, protože já to fakt jako nechápu, že Praha, pan Hřib, není schopen to prostě opravit. Vašek Stehlík, využívá Praha dostatečně řeku Vltavu a vodní cestu? Děkuji za ten dotaz. Já jsem o tom mluvil se Štěpánem Rusňákem, se světoznámým kapitánem tady z Prahy v mém podcastu Čau pro hosté. Můžete si to zase najít na YouTube hodně obšírně. Ten podcast má asi 3/4 hodiny, takže si to můžete pustit, tam o tom mluvíme hodně podrobně. Jenom v rychlosti. Může to stát, že, nebo může to zdát, že na Vltavě není co k řešení, ale to přesně naopak. Vltava dneska je nejzanedbanější místo asi dopravní v Praze. Nikdo se mu nevěnuje. Všichni se tady věnují cyklotrasám, cyklostezkám, tramvajím, metru, ale Vltavu neřeší nikdo. Nemáme tady vybudované moderní přístaviště, takové ty místa, kde se třeba dají vylít splaškové vody, kde se dají ty lodě ukotvit, vyhodit odpad. Je velké podezření a tvrdí to celá řada těch lidí z toho biznisu lodního, že často se třeba i ty splašky právě vylejvají potom do Vltavy. Takže to je něco neuvěřitelného. V 21. století my nemáme vůbec dobudovanou infrastrukturu a není to jenom o tom turismu, jenom o těch parnicích pro turisty, ale to je třeba o nákladní dopravě. Dneska je tady jenom jedna jediná společnost, která vozí stavební materiál po Vltavě. Přitom je to cesta, která se dá využívat ekologičtěji a mnohem lépe než Tatry, než nákladňáky. A využívají to jako třeba v Paříži na Seině. Já jsem to tam osobně viděl. Velké nákladní lodě tam vozí třeba z výkopu zeminu za tu Paříž. Zpátky vozí cement a stavební materiál, který potom přeloží na ty Tatrovky nebo na ty nákladňáky. Ty ujedou co už jenom 0,5 kilometru k té stavbě a vlastně ta jedna loď dokáže nahradit třeba desítky nebo i stovky těch kamionů a ještě to je ekologické. Takže ano, tam máme velké limity a doporučuji si podívat na ten můj podcast. Myslím, že minulý týden se vysílal. Pane Prokope, nechcete se víc zapojit do celostátní politiky? Daniel Zeman znova. Já vám děkuju. Děkuji, že mě tam posíláte, ale říkám znovu ne. Já to budu komentovat, já budu našim kolegům v parlamentu posílat
podněty třeba z Prahy, co je potřeba změnit, nějakou zpětnou vazbu, budu se jim snažit pomáhat z té Prahy, ale říkám, moje srdce zatím bije pro Prahu a nejsem schopen toho dělat víc, nejsem schopen dělat naplno komunálního politika v městě Praze a současně ještě celostátní politiku, takže zatím ne. Já byl tenkrát taky malej, ale důchodce už to nemusí vybojovat, tak zase nejsem přehnaně sentimentální. Díky, souhlasím. Je potřeba, když už to nejsme schopni změnit, tak si z toho aspoň udělat legraci. Já dění začala sledovat ve chvíli, kdy mě kamarádka začala před pár lety spamovat články od Forum 24 a od chvilkařů byla tím úplně zhypnotizovaná pajulina. No, Forum 24, to je něco neuvěřitelného. To je provládní portál, který dokonce snad dostává nějaké dotace jako různě od vlády nebo od krajů, kde vládne pětikoalice, ale hlavně tam přispívá i sám pan Petr Fiala jako přispěvatel, jako pisálek. A přitom tam píšou naprosto dezinformační informace o hnutí ANO, o SPD, o opozici. Je to jenom diskreditační kanál pro opozici. Neuvěřitelný. Petr Gross, děkuju za 50 korun DKK. Kdo založil 90ky v Liberci, má, pokud jde o infrastrukturu, drsnou školu, ODS a Syner, tam předvedli takový úplatkářský porno, že Hřib je nezletilý amatér. No, já si to umím představit, ale věřte mi, že Praha si taky prošla svým. Jo? Vzpomeňte si na tu divokou éru ODS, kdy tady byl primátorem pan Bém a ti lidé okolo něj, pan Hrdlička, pan Rytik, všichni tihleti lidé, tak my jsme si prožili tady v Praze taky svoje. Takže my víme a samozřejmě u toho Hřiba je ten problém, že on nechce mít tu politickou odpovědnost a nechce rozhodovat. Já vůbec nevím, proč do té politiky šel, protože on nemá vůbec žádnou politickou odvahu. Když rozhodujete o těch velkých zakázkách za miliardy, tak často jste postaveni před situaci, že máte na stole špatné a ještě horší řešení. A musíte prostě nějaké vybrat a rozhodnout, anebo vymyslet kreativně nějaké třeba třetí. Ale musíte mít tu politickou odvahu, bochu do stolu a říct, že to tak bude. Že dneska Zdeněk Hřib a bohužel primátor Svoboda dělají to, že ty věci schovávají do šuplíku a vlastně se k tomu potom nevrací a nerozhodují. Hnutí ANO má v Praze ve třech městských částech starosty a dalších místo starosty. Spolupracujete spolu nějak? Jaké akce dělá Hnutí ANO pro občany v různých městských částech? Já bych vás poopravil, máme dva starosty, máme v Praze 18 v Letňanech a v Praze 22, nemáme tři, ale třeba se ten třetí objeví. Místo starostů radních máme spoustu. Jasně, spolupracujeme. Celá řada z těch místo starostů radních jsou i v zastupitelstvu hlavního města Prahy. Starostové můžou chodit na náš klub, na jednání hlavního města Prahy. Máme krajské předsednictvo, které se schází každý měsíc. Hnutí ANO bylo založeno a funguje na tom, že vlastně od spodu kdokoliv může kontaktovat i ti lidi úplně nahoře. To znamená, je naprosto běžné, že i řadový zastupitel městské části může zavolat dotaz ministrovi nebo dokonce europoslanci a konzultovat ty věci napříč. Takže naprostá samozřejmost je, že ty věci konzultujeme, neprocházíme slepé uličky na jednotlivých městských částech a akce děláme různě. Já třeba dělám ty piva pro občany, se podíváte na moje sociální sítě, vždycky to avizuji dopředu a kolegové se dělají různé jiné setkání, třeba nějaké dětské dny a podobně. Takže sledujte ideálně Hnutí ANO ve vaší městské části. My jsme prakticky všude po Praze, samozřejmě v regionech. A choďte k nám a povídejte s náma. A hlavně nám dávajte tu zpětnou vazbu, protože to je nejdůležitější. A nejenom pochvalu, ale i kritiku, protože jenom to nás může posouvat. A co kandidovat do poslanecké sněmovny a prosazovat pražská témata? Možná byste přilákal víc Pražanů, aby volili ANO. Pražáci bohužel ANO moc nevolí, takže byste je mohl přilákat vy, mladý Pražák. Já si myslím, že to můžu udělat i tím, že nebudu kandidát, jenom budu pomáhat té kandidátce. Já si myslím, že máme skvělého lídra do poslanecké sněmovny, Patrika Nachera. Myslím, že ho všichni znáte, že ho všichni sledujete a já mu budu pomáhat, budu jeho pravou rukou do té poslanecké sněmovny a budu mu pomáhat i v těch pražských tématech. A naopak, vidíme právě třeba toho Bohuslava Svobody, který je dneska primátor Prahy a současně poslanec,
že to vůbec nic nepřináší. Je to naopak kontraproduktivní, protože ani na jedno nemá pořádně čas, takže já si myslím, že člověk by opravdu neměl ty funkce kumulovat a měl by si vybrat jednu věc, kterou bude dělat pořádně. Vašek Stehlík, proč z Prahy vozí pacienty dlouhodobě nemocné mimo Prahu, dá se s tím něco dělat, narušuje to rodinné vztahy, no to je takový už jako letitý problém, že Praha má nakoupeny různé nemocnice, nemovitosti a tyto ústavy mimo Prahu. My samozřejmě prosazujeme, aby to všechno bylo v Praze. My jsme třeba, a na rozdíl od Pirátů, podpořili třeba rozšíření palety tady prostě takového sanatoria pro nevidomé a postižené. Takže my se toto snažíme řešit jako hnutí, ale on to z opozice jde samozřejmě velmi, velmi, velmi složitě. No, čas se nám nachyluje, tak já tady přeštu ještě pár posledních dotazů, protože Xaver mě dneska žádal, abych skončil včas, že půjde v půl jeho deníček, tak určitě na to koukejte. Tak ale pojďme ještě teda na posledních pár dotazů. Víte, on to má každý strach říct, ale fašismus se pomalu vrací v Německu, nikdy neskončil, stejně jako na Ukrajině. No, já nevím, já na to nemám jasný názor. Já si myslím, že tohle je právě výsledek i toho, že ta vláda dobře neinformuje, že prostě ty věci utajuje, že je prostě tají a tak dále. Jitka Naďová, dnes je nejdůležitější zastavit válečné štváče, musíme jim ukázat, že si nepřejeme, aby nás zatáhli do války. Já podpořím mírovou demonstraci v Praze na Václaváku 1.6. v 13 hodin. Já si myslím, že to je naprosto pořádku. Když byla poslední demonstrace teďka na Václaváku, já jsem se tam byl taky podívat, byla tam celá řada z hnutí ANO. My ty demonstrace nepořádáme, protože my si myslíme, že prostě je potřeba se připravit na ty volby a zvítězit si u těch voleb. Máme každé 4 roky volby a ty volby jsou vysvědčení a možnost vyměnit ty politiky, ale určitě nikomu demonstrovat nezakazujeme. Naopak, my to podporujeme. Celá řada členů třeba hnutí ANO z Prahy, z městských částí na ty demonstrace chodí. Když se podíváte na naše sociální sítě, třeba mých zastupitelů z Prahy 11, tak několik z nich na té poslední demonstraci byli, určitě půjdou i sem. Tak určitě běžte, já si myslím, že je to jedině dobře ukázat té vládě, že s ním prostě nesouhlasíme. Patrik Nacher je skvělý politik, děkuju za to, já si myslím to samý, pokud ho nesledujete, sledujte ho, jeho dvojí metr, to je prostě něco už jako legendárního, často tam zmiňuje i dvojí metr, který uplatňují na mě, protože mě si neustále ta pětikoalice, hlavně v Praze, bere do úst, tak já jsem za to hrozně, hrozně rád. Ano, jak byste řešil problém s mnoho auty v Praze, zácpami a parkování? Myslíte, že je řešení zlevnění pražskou lítačku pro občany Prahy? Daniel Zeman, já si myslím, že zlevnění lítačky nepomůže. Dneska je levná natolik, že se v podstatě si ji může dovolit téměř každý. Ale bohužel hrozí výrazné zdražení. Dneska ta pětikoalice přemýšlí o tom, že ji až trojnásobně nebo čtyřnásobně zdraží, což už potom může být problém a naopak to bude přinášet ještě větší provoz, protože už mnoho lidí si rozmyslí, jestli si koupí lítačku nebo bude jezdit autem, takže naopak hrozí ten přesný opak. Tomáš Novák, jaký je váš názor na migrační pakt a podpořil byste výstavbu mešit v Praze? No tak my jsme proti tomu migračnímu paktu v Evropské unii sbírali petice. My jsme v Praze sebrali, myslím, 15 000 podpisů a za to strašně děkuju všem kolegům z hnutí ANO, kteří byli v ulicích, mluvili s vámi, sbírali ty petice a všem, co se to podepsali, takže na tom je jasně vidět, že my s tím nesouhlasíme. Je potřeba velká reforma migračního paktu Evropské unie a je potřeba se proti tomu postavit a výstavba mešit v Praze. Já si myslím, že o tom se snad ani jako nemusíme bavit. Podívejte se, jak to dopadlo ve Francii a v Německu. Já si myslím, že tohle je něco, co vůbec nemá smysl tady o tom diskutovat. No, já strašně moc děkuju za všechny ty dotazy. Já bohužel musím říct, že čas se nachyluje. Já bych byl rád, pokud se vám líbí to, jak tady mluvím, o čem mluvím a máte na mě další dotazy, abyste se mě našli na sociálních sítích. Já jsem na Facebooku, na TikToku, na Twitteru.
Můj e-mail je veřejně známý, když se podíváte na moje webové stránky www.ondrejprokop.cz, mám tam kontakty, já jako jeden z mála politiků, tam mám i mobilní telefon, takže můžete mi napsat klidně na SMSku nebo na WhatsApp, já se snažím s všem odpovídat, tak já se před lidmi neschovávám. Sledujte mě, jak jsem říkal, 17.4. bude možné mě potkat osobně v hospodě na Praze 11 na Hájích, kdo by si chtěl udělat výlet, můžeme si dát pivo a probrat to všechno osobně. A já se těším, jestli zase dostanu šanci u Xavera tady zase třeba za pár týdnů vystoupit a vyzývám to, jak se tady psali i ty pětikoaliční politiky, tak ať tady pan Jirka Maso, podporovatel pětikoalice, a tím napíše, ať se sem přihlásí. Xaver tady dá podle mě místo komukoliv, kdo bude chtít a naopak podle mě bude rád, že tady bude někdo z té druhé strany a já se na to těším, já bych se na to hrozně podíval, takže doufám, že se zase brzy uvidíme na streamu v Xaver Live, já se budu snažit, pokud to bude možné sem dostat a těším se zase na viděnou a když se budete chtít potkat, potkáme se třeba na tom Jižním městě nebo na mých sítích, takže moc děkuji všechny komentáře za všechny donaty, protože ty jdou na podporu Xaver Live, za to strašně děkuju a těším se zase příště někdy na viděnou.